Naše srdce tlučou pro fotbal. Dej šanci čtyřem hráčům, který z nich se stane největší hvězdou. Makej s nimi, bojuj na půlce a nenech se vyhodit. Nic tě totiž nezastaví, žluté, červené karty ani zranění. Dostaň se do šance, ať už svým přehledem ve hře nebo štěstím. Útoč z rohu, kopej přímáky, proměňuj penalty. A hlavně střílej hodně branek, protože kdo dá více gólů, vyhrál. Jedině tak ti bude ležet celý fotbalový svět u nohou, tak si to pořádně užij.